Biblické slovíčko pro děti. Ahoj kluci. Ahoj holky. Ahoj všichni. Stalo se vám někdy, že vám někdo řekl, abyste udělali něco, co není správné? Prostě vás naváděl k nějaké lumpárně. Asi to znáte. My taky. Třeba při tělocviku. Když běháme, často se najde někdo, kdo řekne, pojďte, poběžíme s Kratkou. Vždyť nás učitel neuvidí. Dnešní příběh je také o navádění ke špatnému. A taky o tom, jak se to dá zvládnout. Pojďme se na to podívat. Toto je Ježíš. Ahoj. Boží syn a spasitel světa. Ježíš se narodil v Betlémě a vyrostl v Nazaretu. Vyrůstal tam v moudrosti, oblíbený Bohem i lidmi. Ježíš byl pokřtěn Janem Křtitelem. Bůh Janovi ukázal, že Ježíš je jeho vyvolený syn. Ježíš byl veden duchem na poušť. O, ahoj, kamaráde. Po 40 dnů a 40 nocí nic nejedl a tak byl vyhladovělý. Satan k němu přišel a řekl: Hej, jestli jsi syn Boží, řekni tomuto kamení, ať je z něho chléb. Ježíš znal Boží slovo a tak odpověděl: Ne. V Bibli je psáno, že člověk nebude žít jenom chlebem, ale každým slovem, které pochází z Božích úst. A tak Ježíš překonal první zkoušku. Pak ho vzal Satan do Jeruzaléma a řekl: Jsi-li syn Boží, skoč. Oh. Boží slovo přece říká, že Bůh poručí svým andělům, aby tě ochránili a vzali tě na ruce, aby sis neporanil nohu o kámen. Ne. Ale Ježíš mu řekl. Bible také říká, nepokoušej Boha, svého pána. A tak Ježíš překonal i druhou zkoušku. Nakonec ho Satan vzal na vrchol vysoké hory a ukázal mu všechna království světa a jejich slávu. Satan řekl: Toto vše bude tvé, pokud se mi pokloníš a budeš mě uctívat. Ale Ježíš řekl: Odejdi odsud, Satane, protože Boží slovo říká, že budeš uctívat Boha, svého pána a sloužit jenom jemu. Ach jo. Potom Satan odešel. K Ježíšovi přišli andělé a starali se o něj. Tak Ježíš překonal třetí a poslední zkoušku. Tohle setkání Ježíše a Satana byl takovej souboj. A Ježíš to zvládl na jedničku. Jak to dokázal? Všiml jsem si, že odpovídal nějakou větou, která je napsaná v Bibli. Proč to dělal? Asi proto, že v Bibli jsou hodně moudrých rad, které tam Pán Bůh nechal napsat. A Ježíš je hodně dobře znal a nebál se je říct a udělal to, co je správné. Chtěla bych to taky tak dobře umět. Určitě nám v tom pomůže, když budeme číst Bibli. To, co je tam napsané, nám totiž pomáhá poznat, jak správně žít. A když to víme, můžeme se podle toho chovat a říct to i ostatním. A já se teď za to pomodlím. Pane Ježíši, děkuji za dnešní příběh. A prosím, ať když nás někdo bude navádět ke špatné věci, ať se k němu nepřidáme. Amen. Amen. Ahoj.